Čistě tě budou všichni znát, přestaň kurva žrát, ty vypasený špeko, vám všichni ve třídě a přestát se všichni dávaj déko, studený číze mléko, ty bys chtěl pořád plasat, až budeš vole starší, nikdo s tebou nebude chtít prcat, tlustí lidi smrděj, hovnama a potem, a taky se vyznačujou mikroskopickým kokotem, radši začít cvičit, ten pokud když brzo píče, což je nerozumím, máš plnou houbu, že mám příče. Včera mi dokonce znásilnil, já nevím, co mám dělat, pomožte mi. Jseš malá kurva, nemáš holáka, nikdy chci, že ti prci tu tvoji držku mrtkou stákat. Je ti 13 let, ale vypadáš na 20. Ličíš si jak štětka, chceš se mi sebe zvracet. Ty máš být tak vyzývavá, táta za to nemůže, že se dotýká tvý kůže, dělá to, protože může. Radši uspokoj muži, řekni, tatínek tam nalvi, že vyklejš bude ti si zasloužíš jí rád Barbie. Ty malá praskačko, víš, že žalovat se nemá, tak koukej honit, potravkyně uletání nemá. Chci, aby svěděla, že je to všechno tvoje vina. Můžeš si za to sama nechtěl dceru, ale syna.